Daj se monstrum. Ano. Nikdo jiný než Brunslík. A Brunslík je v Barbie herně. Čet, Borka, co má dudy větší jak já hlavu, despovídat zpovídat Brunslíka, který neví, jestli je kluk nebo holka. Uf. Já se toho bojím. Připravte se na 30 minut psychického utrpení a tyranie. My přeskočíme intro, protože to mě fakt nezajímá, co uvidíme. A šupneme se, tady by měl být začátek. Ahoj, milí diváci našeho pořadu Herna. Já tady mám dneska Honzu Brunslíka, ahoj. To je prostě kr... On je taková atletická postavička, sportovec a gurvanej, tyjo. Ahoj. Uh. Honzík je taková veselá osůbka českého internetu. Můžu vidět, od je Honzík veselý? Od kdy? Píšu si tě na seznam, budu tě žalovat. Streamuje téměř celý svůj život, den, dalo by se říct, viď? Snažím se. A dneska jsem se ho tady právě proto pozvala, protože... Hej, to je nepřirozený, kámo, to je nepřirozený prostě. Já bych s tím mohla rozbíjet kamiony, ty. Má teď před zápasem v Kleši. Ano, na to který se připravuješ, debět. že jo? No ve finále nenastoupil, Vymlouval se, že, teda, a taklánc uh, Vili Kaovi řekl, že doktorka ho nepustila, protože se mu nelíbily jeho nohy, protože má cukrovku. I ve finále to bylo, myslím, kvůli tomu, že má zákošku s rabovou. Ne, předkošku neplíst, jo, pozor, čet. A s kým jdeš teda zápasy? No? Uh, jsme celkem pět. Jde se mnou uh, Denis T. Lucky Seven, Max Green a Kaluba. Jo, Kalubu, no. Skvělý. Kaluba je jediný, který dostal wireless KO. A Kaluba, je, je. No Zajímavé co... postavičky. Ano, ano. Co říkáš na tyhle naše postavičky, no? Ale jsou to docela příjemní lidi. Jsme přátelé. Mně se strašně líbí ten Brunslu v sestřích, který si udělal totálně sám, totálně to skonil a ještě měl odvahu to svizt na Barbara, ne? Ty asi nemáš problém s nikým v životě, viď? Občas jo, s některýma lidma se nerozumím. Jo, a to se projevuje, jak mě přijdeš takový. Napíše si ho na seznám, dá mu banán a pak mu vyhrožuje žalobou. Pohodové, neutrální? No, většinou to končí, že strana je zablokovaná. Aha, tak... Hele, já mám strašný problém tady s těma, těma, těma podcastama a ten, ten problém s těma, těma, těma podcastama je... Ne, že kdo tam má jaký IQ, to je snad jako celkem evidentní, že tam, když teď to IQ sečteš, tak možná dostaneš něco, co by teoreticky mohlo remizovat se slepicí v piškorkách. Ale mám problém té korektnosti, té sluníčkovosti, s tou sluníčkovosti. Mám problém tady s tou duhovostí. Prostě, hele, jako na rovinu. Nedávejte fejmy někomu, kdo je úplně vyhrabaný, kdo je postih a kdo si nevidí na špičku vlastního nosu? Prosím, nenormalizujte tohle. To jsou písmene, Brunslík není ani hodný člověk, ani chytrý člověk, ani milej člověk. Jo? A tohle, to, to co tady vidím, mně se normálně zvedá kufr, když to slyším. Ty jsi takový hodnej, pohodový, milý člověk. To je taková sastaná přetvářka. Že mě se z toho dělá blbě. Že si je zablokuješ na internetu a tím je to škrt jako v životě. Úplně ne, po nějaký době jim zase otevřu dveře. Aha, takže pouštíš do svého života i staré bývalé přátelé. Ano? ano. A ne, spíš bývalé nepřátelé, jako já teda úplně nevím, možná tomu nerozumím, jsem boomer, že jo, pravda, tak trochu, ale jako sorry. Pokud už že třeba udělal chybu... Ano, Brunsliku, protože ty chyby neděláš. Hej, ty vole. Honzi, já mám žízeň. Já ti poprosím, tady máme nový kyblíček na šampáňo, tak ať hmm, po, Ale tu nemám si zkušenosti, ale zkusím to. Já vím, ty jsi mě říkal, že jsi se nikdy šampáňo neměl. Teď nevím, jestli to máme proseko, šampáňo nebo kavu, ale... To myslím není šampáňo, ne? Jen tak mezi řečí. Jen tak mezi řečí je to šumivé víno, což je velký rozdíl. Ale v pohodě. Prosecco jako jo. Tak se na to vrhneme, no. To zvládneš. Hlavně mi prosím tě netrev. Hele, vy se na to vrhněte, protože já z tohohle za chvilku vrhnu. Tady dneska ještě musím točit. Jo. <laughs> Jdu ještě moderovat na zápas, tak... A jaký zápas jdeš moderovat? No, tady tato firma vlastně sponzoruje jeden fotbalový klub, FK Viagem Pustí nad Labem, ale Aha, neznám. k tomu se ještě určitě dostaneme hraje princeznu. Nová princezna, ne zemlejná, ale s melounama, jo? Nová princezna s melounama zemlejná. Nová princezna s melounama z kasína. Nová princezna, to je jedno. Tak pojď. Je, je. <laughs> Ume, tak pojď, je, -je. Co dá asi točit? Tak pojď, je, je. Mm. Je mate. <laughs> Uvu. <laughs> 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 Já to Víš, na to, že poprvé. No, tak malý. A teďka musíš mluvit, jako by si streamoval, jo? Jako bys to popisoval. Nalý. Hele, chat, teďkom nalívám šáňo. Tak thank you, Captain Obvious. Tak pojďme na to. No. Mně se strašně líbí, jak Bruncla má takovou mezenou kapacitu, že zároveň nezvládne nalejvat šáňo a do toho mluvit. Are you serious? Pokusím se to nalít do podobné hladinky. A ono se to čepuje do, v než pivo. To jo, ne? tolik nepění. Jo, dopřál si mi trošku více, ale to je. Tady je dobrý dotaz že tu šampaňské je jen z lokality šampaň, ne? Šampaňské je hlavně na stylu výroby, jo? Tohle toto, co tady mají, proseko a podobně, je sicené víno. Šampaňské vzniká úplně jinak. Ale vzniklo v lokalitě šampáň a vzniklo docela kuriozní, ale to je jedno, no, ten příběh vzniku šampaňského je docela kuriozní záležitost a to si můžeme nechat. Kdyby vás to zajímalo, dejte mě do chatu a do komentářů, chceme vidět příběh šampaňského, jak vzniklo a natočíme na to video, OK? To je slušnost, že je že nie. Ano, no. že nám se dává víc. No, takže pamatujte si to, že nám se dává víc. Na zdraví. Tak na zdravíčko, zdravíčko je nejdůležitější. Vě? To jo, protože máme jenom jedno. Tak jo. To není pravda. To není pravda. A... Do, to... Toho... Dobrý roční. Dobr... Je velmi chutné. Děkuju. Jo. A měl jsi... Bele, bacha, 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 vole, barvinko. Brunsla se ti tam naboří a ty nepochopíš, že natáčíš už teď a to, co bys natáčet nechtěla. Teď. Někdy šampáňo nebo co piješ vůbec ve volném čase? Já mám rád zelený pivo. Zelený pivo, to se čepuje v Česku jenom na zelený. Najdeš ho třeba anime Coffee baru. Vedle muzea je to 13 voltový pivo. Zelený pivo, to už je pivo, které jednou někdo vrátil, ne? Tyjo? Pivo. <laughs> a v čem chutná jinak, když je zelený? Je, je v něm víc vlašáku. <laughs> je silnější, ta barva je taková lákavější. Hej, prostě proč všichni tihletí neúplně chytří lidi mají potřebu chlastat? Proč? alkoholem nic nezískáš, sorry, nic. Nebudeš ani přitažlivější, ani chytřejší, ani zajímavější. Neutopíš problémy, problém plave. Nevyřešíš s alkoholem vůbec nic. Brunclo, byš si, rad si za radši, za, zacvičit, zatrénovat, protože tvoje obezita naznačuje, že brzo budeš mít úplně jiný problémy než to, kolik si dát zeleného piva. A člověku to občas rychleji vstupne do hlavy. Aha. a pomáhá to spojovat lidi. Ten bláhový dojem, že a to je ten zažitý komunistický dojem, že ten alkohol, jako alkohol connecting people, nefungovalo to u Nokia, nefunguje to u alkoholu, jo? Zelený pivo. Ano, protože to je to, to Je to s Maxim Greenem, co? Mimo jiné, protože když jdeš do běžný hospody, tak to máš. Jo, protože když naboříš Maxe Greena, taky ti slibí fajku na záchodě, no. To, je... Saráš, <coughs> tohle nebylo úplně seriózní. Primul, kozla, mm -hmm. prazdroj a jiné. Ale zelený pivo tam není úplně běžné. Aha. Já teda mám takovou tu tradici, že to zelený Jako pivo... takhle, zelený pivo se vždycky točilo jenom na irský svátek, že jo? A hol někdo z toho udělal, hele, bodáme na svátek, budeme to točit furt. A jak uděláme zelený pivo? Cákně tam in ghost. vám vždycky na velikonoce. Ano, to je velikonoční speciál. no. no, no. Vesně. Tak to bych asi pila jednou za rok a to by pro mě bylo málo. Dále, co mám rád, je třeba... No úplně velikonoce ne, svatý Patrik, že jo. Ale tak dobrý no, my jsme si to museli převzat někam jinam, protože... Češi tak nějak jako těžko koušou uh, Halloween, na tož tak ještě, aby začali kousat svatýho Patrika, víš jak. A sajdr. Mm -hmm. <laughs> Jak se jmenuje? Čet, jak se jmenuje ta paní? Ptá se kamarád. <laughs> dobře ví, dobře ví. Sajdříky jsou fajn, no. Jo. No tak teď jsme u toho pití, ale uh, na český internet si se dostal taky i díky svojí vlastně kariéry u... Uh, I díky svojí kariéry? Já normálně nechápu, jak někdo takový může víc podcast, ale v pohodě. Uh, jedné rozvozové firmy, že? Bibi, bibi, bi, turbo je asi největší virál Česka, jako jo, je, souhlasím. Ano, u společnosti Volt. No, jak to teda bylo? Bylo to tak, že já už jsem byl v kontaktu s kolegama, který jsou současně mými kolegy, že bych to chtěl... Počkej, když se jejich kolega, tak oni jsou současně tví kolegové, tak to je průlomová myšlenka, tyjo. Wow, wow. Nobelovu cenu za matematiku a za logiku tomuhle chlapci. Taky zkusit a poznat více Prahu. Tady vám mě nešlo kvůli přímo, ale chtěl jsem si to zkusit. Já je prostě zkusit prostě by turbo. Hej, za tohle toto snad, to je snad to nejlepší, co vyšlo od, eh, já mám pocit, že to byl flygan Fans? Asi jo, no. Rozvážet. Ano. A ty řídíš auto, nebo jakým stylem si rozvážel? Já jezdil jsem na elektrokoloběžce. Na elektrokoloběžce? Na kole, na elektrokoloběžce, elektrokoloběžku muč majzli, bi, -bi, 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 bi, turbo, přesně, mega, <laughs> a, a... ty jo. Ještě nebezpečný, ne? Tady všechny kočičí hlavy, kostky. Kočičí na... hlavy jsou velice bolestivé, zvláště do nohou. Zvláště pokud spadneš. Takže se ti stala nějaká nehoda. Ano, stala se mi nehoda, ale ne přímo koloběžka. Mm -hmm. Jel jsem po mostě, kde je od Anděla s Janem Krlak uh -huh. a tam je spojená doprava s tramvají, autobusy a cyklistama. Byla to taková situace, že přede mnou jela tramvaj, za mnou se vyzítěla záchranka, po pravici byly auta, takže já jsem to průhu nemohl být. A uprostřed toho se z stala fotka. Já jsem měl po průhu, co tramvaje, a dostal jsem se do kolejiště. Měl jsem pronátý elektrokolom a ono má úzký vzorek. Mm -hmm. A já jsem to doma trefil, tu pneumatiku do kolenice a slítl jsem dolů. Yes. To jsem taky jednou zažil. Jednou jedinka, a byl jsem jako malý. Přiznám se, to zle se mě stalo, když mě bylo asi 11 let. Žiž, tak tomu se Bylo, bylo to docela dost, Skončil jsi v nemocnici? Byl jsem na rengenu, noha je v pořádku, ale... Ale hlava ne. <laughs> ne, no dobrý, OK, sorry. <laughs> dva týdny se nemohl došlápnout na chodidlo. Takže <laughs> jsi dva nemohl pracovat? Pracovat jsem mohl, ale nejezdil jsem. Aha. Vážení cestující, <laughs> Hmm. Společnost Volt má spoždění z důvodu tramvaje. Když teda jako oby... Jo. <laughs> Vážení cestující, dovolíme si vás upozornit, že Volt bude mít decentní spoždění z důvodu styku jednoho trouby s tramvají. Kolejiště bude brzy vyklizené. Konec oznámení. Brunclo, brunclo, brunclo. Vykle uh, jsem si já teda našla nějakou brigádu, tak jsem se tou brigádou, tou pracovní činností... Proš... Ne, dobře. ...obohatila, ale to by se snad povedlo jako nevydělat. Uh, ale viděl jsem si nakonec nějaký peníze. Nakonec se to sferm... Brunclo, pajcka se nepočítá, ty jo. A že komu si vychlastal pití? Ještě komu si vychlastal pitíčko, bo měl žížu. Mou všechno vyřídilo. Vyřídil, takže... Takže jsi byl jako v plusu. Ano. A kolik to bylo v plusu? Bylo to tak, že... Jedna kofola 50 korun. Že bylo na nějakou dovču, nebo... No, to bylo ne necelý 2000. 2000. A to jenom proto, že dostal Gigadono za Bibi Turbo, ne? Mm. <laughs> za jakou dobu? Asi tak za necelý měsíc. Měsíc pracovat za dvojku! To bych nezvedal ani telefony, Brunslo. Ale zase dobře, no, poznal si Prahu, projel se, se stal se s virálním mískem. Já si myslím, že dobrý, dobrý, dobrý skóre, dobrý skóre. Hele, kdybys měl vydělávat na autorských právech za vytřepávačku, tak by to bylo docela dobrý, no, ale kredit někomu jinému, díky té písnice to totiž bylo zajímavý. 2000 korun za měsíc. Já jsem moc aktivní nemohl být, protože to není moje hlavní zaměstnání, dělám security. Aha. A... Doslova prosím, řekněte mi, kde Brunsla dělá security a to půjdu vybrat. Tenhle ten barec bude rád, že mi ještě otevře dveře a provede mě po celém areálu a pomůže mi odnést tašku s lupem. Tam dělám hodně směn. Aha, a kde děláš toho sekuritáka? Dělám Praze. Uh -huh. Přesu... To je něco jako, a odkud voláš? Z telefonu? Týka objektu to nemohu říct. Jasně. To škoda. A prostě hledám, hlídám určitý prostor. <laughs> wow, hlídá určitý prostor. Je tady narušitel, co mám dělat? Zavolej Benga a Já se bojím. <laughs> Aha. Takže si teďka i hodí, že jsi vlastně v tom kleši, že trénuješ a můžeš být vlastně lepší i v té svoji práci. Ano. Kež by trénoval. Je vidět, že Brunslu Sixpack zatím jenom kine. Je ve fázi, máme zaděláno. Ze svého zaměstnání už nějaké zkušenosti s podezřelými osobama mám. <laughs> tak jasně, žiješ sám se sebou a díváš se na sebe každý ráno do zrcadla. Umýváš si zuby a máš zrcadlo, že jo? Takže už se ti někdy stalo, že jsi třeba... Ano, že šli jsme na nějakém nádraží bezdomovce. domovce. je, yeah, je. Yeah. Určitě. A teď to v Okarkulce. Pojď, Brunslíku. Hele, čet, já se zeptám, prosím vás, když se takhle na to podíváme ze střizlivého úlu pohledu, nezavání tohle beršíkanou? tahle ta uh, moje reakce? A když tak z kolika procent? <laughs> <laughs> Hej, a řešil bezdomovce. Takže jednomu bezdomovcovi podržel, druhý mu koupil krabičku cigaret a třetímu mu sehnal piko. Prosím, <clears throat> nepříjemní klienti. Nepříjemní klienti. Tak barec mě vytočí, víš ne, prostě mu zlomím vás a jdu dál, brácho, jako vůbec to neřeším, já jsem 007, já mám povolení ukončovat, jako správný terminátor. Hmm. Jej, tak to mě mrzí, myslím, že bys to měl zapít, já ti naliju tady ještě nějakýho rumíka, co? Může být. Tak jasně, nabordíme brunclíka a budeme si povídat dál, jenom bacha, aby na tebe nevytáhl svý šťastný tykadlo, jo? Ať to tady zkusíš, tak co třeba to embargo? Hm? Já si myslím, že to je vyloženě plítvání. To neznám. Také. Je... <laughs> Pardon. Já ti ho tady naliju. Co tady u nás máš dobře. Jo, Daj si taky? Já teda ne, protože. Budu... Já jsem chtěl slyšet, jak to hezky zakloktá z té flašky ty a oni to museli vystřihnout, Ten zvuk to. Toho, toho kvalitního rumičku, ty, Víš, jak to teče, mm. Já jsem abstinent, já nepiju, ale miluju, jak rum voní. Budu ještě točit, stačí to. Ještě. Já mám rád vůni takových těch těžkých rumů. Jo, takové. Pff. Neřeknu vám, ze které oblasti, já nejsem znalec, ale prostě se mi líbí, jak to voní takže pravidelně jednou za rok si na párty, kterou děláme na vánoční párty, není to akce tekutý kapřík, pánové, není, my se vracíme ke svým rodinám s klukama, ale pravidelně obcházíme vánoční trhy, pak v Olomouci zakotvíme do rumového baru, všichni tam v klidu popíjej, jenom já voním, já si objednám na té stopečce toho rumička, je mě jedno, kolik ten panák stojí a... Je to prostě strašně voní. Je to hrozně voní. Čampičko. Okay. Já už jsem docela přibrala včera. Hele, jako rumík se šampičkem. Když jsem takovouhle kombinaci zažil, fotil jsem koncert jedné metalové kapely a po koncertu jsme si šli trošku popít, tehdy jsem ještě nebyl 100% abstinent a dali, dostali jsme skvělý nápad, že dáme tekilu. A bubeník kapely, řeknu to klidně tady rovnou na rovinu, bubeník kapely Hazy Decay řekl, že tekila se musí zapíjet. Okej, okay, to je jasný, no. Tuplom, když piješ terpentin, který se leje v Česku, Čím to budeme zapíjet? Šumivým vínem. Dovedete si představit, jak jsme vypadali. A přesně takhle nejspíš za chvilku bude vypadat brunslík. Tak. tak na zdraví. Na zdraví. Když jsme u toho zdraví, myslíš si, že jako uh, psychika třeba u zdraví hraje roli, že... Rozhodně. V naší společnosti se hodně potřebuje psychické zdraví lidí. A je mi líto, že se o tom více nemluví. Mm -hmm. Na mém kanále se o tom mluví. Na mém kanále můžete najít i zpověď ženy, která se vymanila z područí narcise. Z područí manipulátora. Z područí psychopata. Docela dost heavy video to pro mě bylo, když jsme to natáčeli, i když jsem to stříhal, a i když jsem se na to potom díval. Hodně to emočně se mnou zamlátilo. A lidi se bojí mluvit se svýma přátelema. Že mají z něčeho strach nebo obavy. Je, yeah, je. Yeah. No a ty kolem sebe máš teďko jaký přátelé? Ano, mám teďko hromadu nových přátel díky Clash of the Stars mm -hmm. a taky díky anime Coffee Baru. Mm -hmm. Mm -hmm. Já ti nechci jako nějak vyzvírat, ale... Hondy, ale chci. o tom s ženami? Žena mám. Hm, to je dobrá otázka. Ježiši Kriste. Já mám pocit, že Brunslík má nakoukanýho Dana Bayera. Ale u Dana Bajera je to pouza, kterou jako si řekneš, hmm, ten záduňčivej chlapeček, takový trošku femboy, na to holky letí. Tohle toto mně přijde, jako když se sněhulák Frosty rozhodl, že bude chvilku seriózní. <laughs> A zároveň s tím mu někdo ukopl hlavu. Hodně žen se snaží se mě bloudit do přízně. Oho. Jasně. Hej dámy a pánové, tak tohle je Brunslík, novej české Kasanova. Oh... Mně se ženy líbí. A ve které fázi? Když seš holka nebo kluk? Ale zatím to s mám moc neumím. Je, yeah, je. Yeah. Jsem can... takový stidlín. stidlín. musíš víc pít. Hej, Borka tě zaškolí, dej si ještě dva panáky a typka ti to ukáže, jak to funguje, ty? Takový mixér si ještě nezažil. Ti ho tak, že ti to nasrkne do zadku a i to křeslo. Ty, oh, sorry, okay, OK, OK, nic, já jsem se zase trošku rozvášnil. Vždycky prolomí ledy. Oh. <laughs> Teď na to hned, jo. <laughs> OK. Žena je jako čínská učebnice, co na jazykem, který chápu jenom vyvolení. Ještě jednou. Učebnice. Ok. <laughs> žena je jako čínská učebnice. Žena je jako čínská učebnice. Pse. Psaná jazykem. Psaná jazykem. Čínská učebnice může být psaná jenom čínsky, ne? Který chápu jenom vyvolený. Číňani jsou vyvolený národ. Nice, nice. Brunslo. A ty jsi tak trochu vyhulenej. Aha. Dobře. To si budu pamatovat, si to napíšu na teď. Dobrý nápad. Prostoru tady máš dost. Kdyby tam byl aspoň milimetr z nějaké sebereflexe, aby si ten kluk uvědomoval, jak velký to je. To se těžko zvládá, tohle, toto. No, právě už mě ho celkem to zadrbali těma obrázkama. To máš pravdu, cením to logo, je dobře stylizovaný. Nebudeme cenit ty lidi, kteří jsou tam vyfoceni. Budeme cenit to logo, protože to jsou neonky a svítí to a jsou tam barvičky. Vík Brunslo. Je, ještě byste na něho tak mohli zkusit chraskit klíčema. to by jeho pozornost mohlo upoutat v ještě víc, ještě v o kousek víc. A já si myslím, že Brunslo by byl skvělý matroš na gamble. Víš ne? To blíká, svítí, to cením. Jo, jako neonový, no. Hmm. Uvažuji, že si něco nechám vyrobit do budoucího studia. Jo, budeš mít studio, jo. No a tak když jsme u těch jako reklamních věcí. Brunslíkův neon. Bi, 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 bi turbo. <laughs> b, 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 b <laughs> Sorry, no. A co je tvůj merch? Merch? To je tady, prosím. Aha. Já celou dobu přemýšlím, jestli je to jako s má nebo něco. To je league, který startuje do vesmíru. Doufám, že už se nevrátí. Fakt, že jo. To je Brunslý, který spapal hodně fazole. Od gumerče. to je ten menší, že jako letím na měsíc. Aha. A pak máme ještě větší merč, ten je pračce, bohužel. V pračce je. To to... Merč v pračce. Brunsl v pračce. Dobrý merč. pereš sám, nebo ti to pere nějaká ženská? To... Já úplně čekám, kdy jeden z těch melounů vyskočí ven a, ta, a ten dvorec tam udělá A já dostanu normálně ban na Twitchi a strike na YouTube. To učím ručně. Ručně? Hmm. Aha. A musím být samostatný kluk. To je zase pravda, ono je dobrý, když, když všechno... Dá... Brunslo, neboj, svičneš na holku a najdeš si chlapa, nebudeš muset být samostatná. Dávat to do čistírny, to je neekonomické. Hmm. Když už to dávám do čistírny, tak beru třeba 10 kilo jako prádlo. A co třeba do pračky? Doma to taky jde, jako. Já dokonce vím, že existují funkční prádelny. No, tak Jo, veřejný, jako. Do čistírny. ale já jsem si všimla, ty jsi přijel od že máš boty do vody. Ano, je to pro mě pohodlný. A hlavně... Hlavně ty botičky stojí pajcku. Ze zdravotních důvodů já potřebuji dobře cítit povrch. Ze zdravotních důvodů potřebuji dobře cítit povrch. Můžu vědět, co to je za zdravotní důvod? Musím si všimnout každého kaminku, na který jsem šlápl. Já třeba osobně jako miluju nosit barefootové boty. Boty, které mají takovouhle podrážku, 2-3 mm. miluju Vivo Barefoot, miluju Leguano botičky, ale teď jako úplně na rovinu. Ze zdravotních důvodů cítit povrch je asi trošku blbost. Každopádně, co je fakt, barefootové boty, boty s tenkou podrážkou, podporují klembu, pevnost, jo, té klemby, fungování tvých svalů v noze a šlách a podobně, ale že by si ze zdravotních důvodů musel cítit povrch? Mě napadá jenom pár věcí, ale to už by bylo jako hodně na komentář. Dobře, ale co že... Jako běžné boty mají tu podrážku zesílenou mm -hmm. a já mám potom pocit, jako když máš nohu sádře. Aha. Dobře. A já ale... potom často k tomu padám. Brunsla brun, člověk, který spadne na rovné zemi, protože má sádrové bokičky. Jestli on tak trošku nenaštval mafii a nechtěli mu udělat betonové bokičky. To hmm. Ta para když se třeba opijou. <laughs> a jo, to znám taky dobře, mám takovou příhodu, že jsem se zlil takovým způsobem, že když jsem z anime Oda odcházel. Tak se tam vychrpil někomu za krk. Fakt skvělý, ty. A jel jsem tramvají, tak si mu poněkud ušpinil. Ježí. Ještě do se stydím. Ještě. Já si myslím, že se nestydíš, protože kdyby se styděl, tak to nebudeš zmiňovat. Brunclo, ty jsi humusák, kentusák a santusák. A k tomu hloupej tak moc, že si nevidíš ani na špičku vlastního nosu. Jo, zkoušel jsem takový silnější nápoj. Já ti to řeknu takhle. Kdybych v té tramvaji jel já a Brunsla mě jenom trošku potřísnil pár kapičkama, tak se mu z té tramvaje bude vystupovat hodně těžko, ale hodně rychle. O, tady máš taky silnější nápoj, tak prosím tě si mě tady nepoblí, máš dobrý koberec, to je dobře žije. <laughs> Ať žeru, co žeru, vždycky zvracím vlašák. Brunclovo slovo. <laughs> Máme uklízečku, to je dobrý. Tak ty je mi to, pokud bude muset něco žehlit žehlit, snad uklid Dobře, no takže to jsme u zkušenosti s alkoholem. Ale nebo já jsem se předtím najedl. Já to nedávám, já to fakt nedávám, tyjo. Takže ten žlude by to měl zpracovat. Jasný, to je vždycky dobrý se před kalbou najíst, viď? A hlavně masem, aspoň. Ne? Pořádně masný, pořádně mastný to musí být bráško. A víš proč? Protože tuk rozbíjí vazbu alkoholu. Nemohlo se to vzájemně štěpí tak. Aby na tom masný se to vyrovnalo. No. Já jsem byl nálečno. A nějak jsem to neodhadl. Neodhadl. A měl jsi aspoň nějaký hezký šaty? Jo, měl, ale teď jsem to omezil, protože už je chladnější období, že ano, a nechci nastydnout. Aha, takže nechodíš. On by totiž Brunsla mohl dostat za ně dva Když je v, iv, nev ivě, když je ivou, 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 to prostě tak nějak, chápeš jako, jo. ty chodíš takhle? Ano, teď se snažím spíše chodit unisexově, jako neutrálně. Uh -huh. uh -huh. Díky tomu, že už jsem ty společnosti vyšší, díky kleši. Ty jsi ve vyšší společnosti. Bruncla díky kleši ve vyšší společnosti. Anička Borošová je lepší člověk. To je skvělý, tyjo. Já si tu normálně vzít vrtačku a jdu to vzít přes spánek. Tak se snažím už se chovat lépe i oblíkat. Mm -hmm. A faninky to hodně oceňují. Třeba včera. Jako je pravda, že když já jsem viděl průměrnou bruncovou faninku, se kterou byl na Rande, tak jsem si říkal: Nice. Vy jste se hledali, až jste se našli. Se asi tak 20 faninek se mnou fotilo, měl jsem košily, krásné kalhoty a cítil jsem se dobře, až na to, že jsem byl spocený jako čůně. Je. Tak to se musel cítit absolutně skvěle. Trošku to lepí, nešahat, prosím. Jak moc? Hodně. Takže to, to znáš dobře teď, jak je to horko. No, já jsem z Hej, tak Borka, vole, více je to sprchá, víš, více je to antiprespirant, více je to nějaká kol... voňavka nějaký, prostě parfém u mužů Kolinská a podobně. Já se vlastně mám na tohle štěstí. Jo, někdo je více potivý, někdo méně. Jo. Někdo... No to záleží na tom taky, kolik soli žere, že jaký máš genetický predispozice, ale dobře, v pořádku, pojďme dál. opaluje, někdo hůř, znáš to. Každý, je, člověk je unikát, no. Ano. A ty jsi schánil ten oblek a všechno na natáčení někde, o, pardon, na Instagramu, ne? Ano, dal jsem výzvu mhm. a nakonec Kdo mi dá oblek na Instagramu výzva, nebo kdo mi doporučí, kam si koupit oblek? And, uh, šel do CAček kde na první pohled, jako ten první dojem mi řeklo, ano, chci to tady. Právě. Jo, takže my jsme to museli přerušit, protože mi vyčuhlo prso. si Já jsem říkal, že čekám, kdy to vyskočí. Bům, došlo na mý slova. Jsem jak Nostradamus, brácho. to tak mi čuhá... A Brunsla vypadá tak nějak jako, že je z toho trošku out, tyjo, jakože tam došlo ke zkratu a je aktuálně vlagu, tyjo. Kábel, no, opravdu rizikové oblečení, asi bych... Asi to není moc pohodlné, že? Upřímně. Hmm. Já bych řekl, že to bude pohodlné velmi. <laughs> Hlavně jsem z něho vyrostla, víš, já teď mám relativně nový prsa. A, zjišťuju, máš radši, že... kratší nebo delší? To jsou... Bač... Sukně určitě kratší. Já mám tím... Jo. Je to pohodlný mít dlouhý, to víš, že taky si vezmu dlouhý šat. Hej, pro boha, neukazuj to takhle, z holka, teď bruncla se tam rozvzruší a udeří tě žlázou, ty jo. Ty ale nevím. jiný preference. No jasný. No a právě já tě znám vždycky v těch šatech. Myslela jsem si, že dneska v nich dorazí šaty nic? No, promiň, jako. Chtěl jsem být vážný. Vážný, no dobře. Tak jo, tak já tě asi odpustím. Děkuju. A všimla jsem si, že si mýval uh, QR kód na fotky. Hej, to je prostě brutální brain rot tohle toto, ale jako extrémní. Fotky s tebou, funguje to pořád, nebo tenhle biznis, řekni mi o něm něco. Ten biznis je celkem jednoduchý. Funguje to tak, že divá diváčky a diváci mají velký zájem uh -huh. se se mnou fotí a... Za to, že oni si se vyplatí, že strávím ten krátký čas, tak si učtu 20 korun. Čet. A jsme tam. Euro za minutu. Euro za minutu na donajtech, jinak nehraju. Krá trávíte se mnou krásný čas, takže vykřičník dono. A ten divák může zaplatit třema metodama. Hotově, pře... Bitcoinem za jednu fotku jeden Bitcoin. Tak jdem do banky a nebo přes platební bránu. On u sebe nosí i terminál, ne? Pip pip pip. Aha. Klasickou kartu nemůže. Klasickou ne? kartu škoda. nemůže, no. Prosím tě, jak to pak vykazuješ ty peníze? Když volí 20. Mám koruny. na to účetní software. Účetní software. Hmm. Máš na to účetní software, kde 100% zapisuješ dneska jsem rozdal 20 selfieček po 20 korunách, 400 korun. A jasně. Respektive, pro, respektive to pro program, který se používá třeba v restauracích. Aha. Jedno bruncla meny, což je fotka a pusa. A k tomu možná šáhnutí do rozkroku. 100 korun si prosím. Dýško bereme 20%. Děkujeme předem. A to ti to viděla třeba kolik tak ročně? Máš přihlad? Ale včera jsem na 500. Včera 500, to je dobrý. Hej, za stovku se ponižuješ žebráním v odvacku, skvělý. To to za necelý půl hodiny. Tam na fotku, jsem za dvacku, ne? Zatím je to za dvacku. Za, dva, za, půl hodiny. Až bude Bruncla ještě v lepší společnosti a ještě vyšší, jakože háje society, tak to bude pajcka za fotku a potom až bude Bruncla prezidentem České republiky, tak to bude 75 korun za fotku. Smradi. Hodiny, tak to si stihl kolik těch fotek, pane? Spoustu. Tak kolik mohl stihnout fotek, když si bere dvacku za selfiečku a měl pětistovku? Já bych to hádal tak na minimálně bžilion. Ty brdě, to je biznis. No. no. oni třeba lidi dávají i víc, než 20 mm -hmm. korun. Aha, takže ti dávají tak jako Dýška to a je včetně no. To jako moderátorka Díško moc jako nedostanu. Ale je to... Já si myslím, že ty dostaneš Díško trošku někde jinde, holka zlatá. To, to, jsou většinou nárazový, to nemám jako každý den. Jasně. Většinou to třeba, když je nějaká akce a je ta větší hluk těch lidí. Jo. Prosím tě, já jsem včera viděla na tvém Instagramu fotku s Nikolou Lauberovou, co mi k tomu řekneš? Z... včera jsme natáčeli trailer jsme se tam potkali, pokecali jsme, hmm. bude o tom video na mém YouTube kanále. Ale za mě ta paní, nebo slečila asi paní, je příjemná. Kdo rád ho... Tak, tahle paní je příjemná, doporučuji si ji vyhledat. Jako chová se pěkně, ale na síti se chová živěji. Živěji než v reálu, jo. Snaží se bavit ty lidi. Hmm, tak to je skvělý, tyjo. Rozmixovaný sradky za krk, je zábavný a živý jak noha, tyjo. Lidi, no, co říkáš na ten její kontakt, <coughs> nebo vlastně její povolání? Schvaluješ to u žen? A to je těžké právě. Ne, to není těžké. to cíleně vyhledávají a některý to zatracují. Hmm. A ty? Osobně já jsem její celý kontent neviděl. Brunsla je typ člověka, který je v klidu ochotný holce říct do očí, já tě mám rád, často na tebe myslím a často si to dělám nad tvojí fotkou. Ten člověk je regulární predátor. Vynechám jeho historii s Linux drakem. OK, na co si tady hraje? Ale ku podivu, když byl Freihau na kleši. Uh, tak Bruncla byl jediný, kdo věděl, co jsou to <kly> sluneční kolektory. Jo? Nikdy jsi nepouštěl video. A nebyl jsem na jejich sociálních sítích. No to Zatím jsem viděl nevídeš. jenom... Zlatíčko, ty videa nevíš na sociálních sítích. To je na jiných kanálech, kde musíš odkliknout, že je ti víc než 18. Ano. <laughs> A to i mentálně, Brunclo? Ale upřímně nevyhledávám takovýhle obsah. Nevyhledáváš takovýhle obsah? Ani, nemá důvod. Nemá, nemáš důvod. Máš toho dost. Nemá důvod, protože mu stačí fotka třeba sousedky, že jo? <laughs> K čemu se koukat na pohyblivý obrázky? Ty jakože doma, nepotřebuješ tak. pouštět stránky cizí, pro dospělí. Cizí lidi. Jo. Máš těch žen prostě jako... Dost. Dost. Vy... Hmm. Hmm. Stačím si z vlastní fantazii. Doslova, asi jsem jediný kanál, který nebude říkat: že ten Brunslík je borec, dívej se, to je taková alfa, jak on to tam jede. To je přišerný tohle, toto. To je přišerný, Ten člověk je někde na limitu, že dostal občanku, protože v prošel s odřenýma ušima A je to vidět a slyšet. O, tak to je ale krásné. Takže bys si nikdy nechodil s p***ma herečkou? Ale já s nemám problém, pokud ona s tím vyrovnaná. Mhm, mm určitě. Mm -hmm. Ale asi bych řešil to, jak lidi o ní mluví. Jako Nebral ne, bych to na lehkováhu. A možná by to bylo i rozhodující faktor, kde bych tu danou ženou chtěl mít A nebo ne. Doslova, pro mě by rozhodující faktor, prochození se ženou bylo to, že jí píchá někdo jiný, ne to, jak o ní mluví lidi. Ale Brunslík je s tím v klidu. Možná proto, že mu ta strunka dole úplně asi nefunguje, nebo Když to byl na četurbejtu, tak ví, že tak při dobré vůli by s tím Brunsla mohlo komárům čistit sosáky. <hým> Já si myslím, no, že kolikrát ty holky třeba začnou v nějakých 18. Ano, jako neuvědomí, mladé, no, no, Neuvědomí si, co tím jako do života si přinesou. Viď? A díky tomu se způsobí kom... Už zase ji tam trošku kouká dvorec, zas by to měla napravit, jo. Komplikace. No, ale hlavně si zkazí jméno, jako. Hmm. Představ si, jako. Takovou... Brunslíku, za to, tím, že hodíš někomu chrp za krek, si rozhodně jméno neskazíš, tím si ho vylepšíš. Ano, jistě. Tím, že někomu. V rámci voltu vychlastáš pitíčko. Si taky jméno neskazíš, tím si ho vylepšíš. Ach, bože. To byste asi nevzala ani k vám do práce na hlídání, ne? No, rozhodně ne, protože by to ohrozilo riziku, že kolegové by na ní měli nepříjemné řeči. Jo, myslím, že by... Jo, řeči! Jo, tak kdyby to začalo a skončilo u řeči, bude to ještě dobrý aby se nám ta směna trošku nesvrhla v takový krapítek bank, ty jo. Používali nepříjemný jo, jo řeči, ještě dobrý. Na to jsem taky myslel, ale jak jsem to nahlas. <síklad> no a teda tvoje přítelkyně, leze to z tebe jak z chlupatý deky. jo, musíš Nikolu. No. Prosím, nalejte do něho ještě ze dva ze tři panáky, a je větší hlína. máte no, první Ale ne Lauberovou vínu. Jo, pistolku. Jak se jmenuje? Oh, Nepřála si, aby říkala její příjmení médií. Aha, dobře. Tak jo. Respektive jejich rodiče. Její rodiče, uhum. Tak určitě. No, oni si možná její rodiče nepřejou, aby jejich dcera byla spojována s tebou jakýmkoliv způsobem. Tak Má vlastně... umělecké jméno Nikola Pistolka. Aha, dobře. Pistolka, jo. Jako to ne... za to, že uhání lidi. Uhání... Ta mě uháněla na streamu hodně dlouho. Jo, a po jaké době si se... Nechal chytit. Aha. Asi tak po dvou dnech. Je, je. To Toto dalo práce, toto dalo práce, teda takového odříkání, tyho. Po dvou dnech, tak se tě neuháněl, teda. Tak ale jako je vidět, že Brunsla je velmi žádaný muž a že ženě typu pistolka trvá celé dva dny ho ukecat. Ten diář musí být fakt hodně plný Brunslo. Moc dlouho to ne, já se bych taky chvilku zdrhal. Je, je, no. To já znám příběhy, kdy někdo třeba uháněl ženskou i půl roku. Jo, hmm. ale mám pár faninek, který už to zkouší skoro rok. rok. A pořád mají zobrazeno. <laughs> Ty jo, tak počkej, jak mi dáš zobrazeno, tak co si mám jako myslet? To, to, to teďka jsi mi tady hodil do toho vidle. <laughs> já se ti zobrazeno nedal, já se ti odpověděl. Jo, to je zase pravda. To je hel! Zase to prso, pane bože. Dej to schov to! Ježiši Kriste, pomoc. Může hmm, cvičit i mentálně. Br Brunsla, cvičit se mentálně? Brunclo, a kolik je jedna plus jedna? <laughs> Cvičím mentálně, no tak... To nevím, jestli já cvičím mentálně, ale minimálně se mnou hodně lidí mentálně cvičí. Tak, ale to poví. mám taky podobně. <laughs> Máš taky podobně. Co, co si říkám, jestli... To... Hej, prostě, když se tam podíváš na brunslíka, vidíš, že tam sedí 70 letý tejpek. Zuby jak noty na buben, piva zvilité jak noha, do toho sedí s nohama od sebe, což je absolutně otřesný a do toho prostě mluví <těk> Hrozně. Že asi tak jako myslím, že to je prostě dobrý. Ty vole, no prostě jako, a je bando, tohle je fakt, to je pain, to je brain rot a čistá bolest. To zobrazilo, není až moc. Mm. A nemyslíš si, že moc žiješ tím internetovým světem? Hmm, ani ne, jako já jsem v minulosti se tomu internetu hodně vyhybal, ty sociální interakci mm -hmm. a zpětně si říkám, že to byla... Internet není sociální interakce. Sociální interakce je z očí do očí. Internet je spíš naopak, antisociální interakce. Je škoda. Je to byla škoda. Hmm. Co odstartovalo tvojí, a můžu říct, influencerskou nebo streamerskou... Brun Brunslíkovu? Hajset. Nic jiného, nic víc, nic míň. To byl to jeden influencer, který mu se stal úraz v práci, který mu to uštíplo dva prsty. Mm -hmm. A on vedl motivační videa a to odpálilo moji kariéru na TikToku. OK, no nevím, no. Která nebyla úplně na začátku hezka. Nebyla hezká, co jsi tam dělal? No, měl jsem dost hnusné komentáře. Jako od lidí? Od lidí. A to, to si musíš asi zvyknout, ne? Jo, trvalo mi to dlouho, než jsem se obrousil. Hmm. Pak jsem začal komunikovat i s dalšíma tvůrci. Jsem se. Další. nejsem jsem se obrousil a s dalšíma tvůrci? Jako, sorry, prostě. J Dalšími tvůrci. Takže jsi spojil ten content a to tě pak vyšvihlo. Jo, potom jsem začal hrát ten Fortnite. Na začátku jsem měl dětské publikum. Dětské publikum. Linux Drák. A později jsem zaujal asi svým šarmem. Mm -hmm. Mm -hmm. Nebo svý... A svou inteligencí a svým charizmatem. Dospělý publikum a teď mi chodí i dospělí lidi. Paráda. Wow. Prosím tě, jak funguje to streamování na Twitchi? Uh, funguje to podobně jako na TikToku, uh -huh. buď můžeš použít telefon, uh -huh. nebo přes počítač. Hej Borka, já se vyloženě jako baví, vyloženě. Uh -huh. A hodně, co se teď rozjelo, tak jsou takzvané e streamy. Mimochodem tady je otázka, šel bys do herny, kdyby tě pozvala? Čeče, já nevím, možná jo. To si pokecat Pravda je, že v mém jako případě mě asi nepozvou, protože já pro ně nebudu dost zajímavý, nejsem v klesi, nemám, nemám na to takový čísla, ale mám pocit, že tou hernou procházejí jenom lidi z kleše. Ne? Nebo streamování i reálních života. A to ty vlastně streamuješ? Protože já tě ano, já to děla... mám hybridní to vysílání. Hybridní. To znamená, že dělám více druhů vysílání. Jakože buď jsem na počítači, anebo streamu IRL a nebo dělám reakční věci. Něco někdo vymňoukne a ty na to... Ano, a já někdo zamňouká a já na to zaštěkám. <laughs> mm, určitě. <laughs> to je dobrý. <laughs> to je dobrý. No prosím tě, neboj se, že nám jednou jako někdo vypojí sociální sítě, internet nebo jako A hodněkrát už jsem zažil takzvaný ban, že jsem měl zamítnutý přístup daný platformě. To se zase úplně nedivím. <laughs> Aha, a to ti jako dělá kdo? No, Měl jsem myslím, dvakrát za slovičko, které není povolené u nás. Aha. Hmm. To lidi mývají buď za slovička, nebo že na tom internetu ukážou víc, než by měli. Hmm, třeba špagety na záchodě. Špagety na záchodě? To je taková reakce na mého kamaráda. A co udělal se špagetama na záchodě? Šel vylej špagety na záchodě a streamoval, ale díky tomu, že záchod je soukromá, soukromá oblast, tak to porušilo pravidla. Aha. A teďko má dovolenou už pět měsíců. Já mám pocit, že jsme tam viděli jiný, horší, Jakože někdo ukázal hasičskou hadici a jak hasí postel, která nehoří, a nebo si někdo namazal nutelu až za krk a furt ten samý člověk. Má dovolenou. Jako dovolenou influencerskou nebo dovolenou? Jako že zákaz. Zákaz. Takže ať budu dělat, co budu dělat a lidem vyprávět, tak nikdy tam nesmím zabrat záchod, jo? Chápu tím, jo, v tvém případě bych byl opatrný i s jinýma věcma. V záchodu. Ješiš, Maria. A koupelně. To má tam těžký život. Máme. Jakože. A občas třeba diváci, který. Občas máme problém s tím, že nám tam diváci zbou nevhodná slova. Ještě se mi to nestalo. Hej, hádej proč. Hádej, jak je to možný. Aha, a to pak taky se stopne, že? No, ono je to nastavené tak, že já jako streamer to řeknu, tak jsem potrstaný. Mm -hmm. Když to řekne osoba třetí, tak dostaneš barování. A vynášejí ty streamy dobře? Ale jakdy. Doslova podle pravidel řečených je to tak, že když to řekne osoba třetí takzvaně, tak ty bys to měl správně podle pravidel Twitche i YouTubeu i hned znegovat a říct tohle není dobré chování, a je to potom absolutně v pořádku a OK. Když třeba děláš sabaton, to znamená, že vysíláš bez vypnutí, tak to má no slušné dosahy. Aha. A to vysíláš jako... Já bych se nechtěl teďko mi úplně dívat na Brunslu v Twitch Tracker, ale myslím si, že ty slušné dosahy tam prostě nebudou do té doby, dokud on nedostane nějaký raid solidní. Jak dlouho? Dokud to nevypnu. Nebo dojde baterie. Vysílá se ve v noci o půlnoci. Aha, takže jdeš spát a necháváš zaplý telefon? Jo, ale je to postavené tak, že ten streamer jde spát a ty diváci ho cíleně za ty budí a chtějí vidět, jak je rozlobený. Dobrá, a když se budu sprchovat nebo čůrat? No to nesmíš natočit. To už není to se, ale řeší, ono ne? to se třeba řeší tím, že se přepne scéna. Přepne scéna? A nebo, takže nebo... tam ty... zabereš třeba akvárium rybiček a hotovo? Ano. Aha. Hm? jako diváci musí počítat s tím, že nemůžeš být 24 hodin na kameře. No a tak potom nemáš dělat ale sabaton, protože podle mě sabaton je to, že seš tak dlouho na kameře, nebo donaton, nebo cokoliv jiného, tak dlouho na kameře, dokud ti lidi platí, dokud ti lidi posílají, dokud ti lidi dávají. A ne, že prostě, hej, teď se jdu vyspát, brážci, takže stream poběží, ale vy budete koukat na tmu. Oho! To není podle mě ani sabaton, ani donaton. Není prostě. To je, to je, to je skem na lidi. Jo? Jasně. To jako člověk nedá. Hm. Může třeba můj standardní den, když jedu tady, je, že jsem tři hodiny 20 ve vlaku. Jedu... No tak to je jasný, jako na záchod chápu, ale víš, já jsem viděl jako, e, to teďkom problémov v chatu, že na záchod musíš, jo. Ale jako když vidíš Sabaton nebo Donaton, že přijdeš tam v jedenáct večer a Borka spím, stream jede, záběr prostě do tmy, nebo tady třeba na ty světilka spím, začínáme zase v 9. Tak sorry. Ale rozdíl mezi normálním streamováním, kdy jdu off, a rozdíl mezi sabatonem je potom jenom to, že necháš zaplou kameru přes nos. Takže by to vypadalo asi takhle. Hej, jdeme sabaton. Dobrou a posílejte do náčus. Jakože cože? Jakože jakže? To je fakt? To je real? Ano, to je real prostě takový trochu ském, no. Jdu nějak na ten vlak, pak dolezu sem. Ano, to lidi třeba rádi se když cestuješ. Jo. Ale při tom cestování často dochází k výpadkům. To je omluvitelné. To je omluvitelné. Já si myslím, že u Brunci dochází k výpadkům nejenom při cestování. Aha. Protože nemáš ten mobilní signál všude rovnoměrně pokrytý. No, já jsem si vlastně všimla, že ty i často jako degustuješ nějaký věci a popisuješ to, vy. Ano, to jsou bochutnávky. No a třeba ten druh, co jsem ti nalila, tak tady nám, tady nám ho ještě nezdegustoval. No tak jo. Je... To je dobrý způsob, jak donutit někoho chlastat. Ale ty znám nám neudělal degustaci, víš, ne? <laughs> Předveď. Přivonil si je. Hmm. Hej, když on ani neví jak, ty jo. Ne, ne. Dobrý roční lehce pálivý, malinko hořké a je tam cítit voltáž. Bodhat bych tak 30-40%, bodhat. Mm -hmm. Je tam cítit voltáž. Kámo, a co ta třchina, co to koření, co ta zemitá chuť? Ne, jasně chápu, pardon. A to jsem abstinent. Ale strašně rychle to člověku vleze do hlavy. To je jako láska, víš? Rum a láska mají mnoho společného. Mají, ale... Brunclovo moudro dne. mají ale... Rum ti oblimňuje celé tělo, kompletně, ale láska taky, ale ta spíš jde přes hlavu. Já bych řekl, že láska jde přes trošku něco jiného. A to se můžeme řídit pravidlem, láska prochází žaludkem, anebo láska je jediný zvuk, který je vidět. A to když chlapovi hučí v kládě. To je taky láska, jako sorry. Sorry, je to tak. To je dobrý, ještě si nevřez pohlavní orgány. Hmm, to jsem neřekl. Hmm, to je mě předpoklad, abys nějaký měl. Já tě dneska trapím, co? Já si to užívám. Jo. Já jsem ještě neudělal ani dvojku. Ano, je to sice pravda, že to může proběhnout spodní části těla. Ovšem. Jako třeba palcama od nohou? To je potom na ovládání daného jedince, jak hodně degustujete rum. Jo, ten rum. Jo, takhle. Aha, my se už bavíme o rumu. To bylo hodně velký plot twist. Česně A tak. hlavně u každého jedince tolerance na alkohol je odlišná. Aha. U žen se říká, že jsou více na to citliví a rychle jim to stoupne do hlavy. Mm. To je to samý lásky. Záleží na tom, jak ten člověk je citově nastavený mm. a jaký třeba měl vztahy v rodině a jaký má zkušenosti. Jasně, no. Tak... Zkušenosti špatný k něčemu my jsou. Jako, to, to, jsou, to, jsou, to jsou takový dobrý spojitosti a Brunsléko jako je fakt hotovej filozof. Hmm. K, když jsme u ty lásky a alkoholu, já bych poprosila mojeho asistenta. Říká láska k alkoholu. Alkohol. Počkej, láska k alkoholu, to je, to je rozdíl. To je... <laughs> Počkej, láska k alkoholu, tak to je trochu rozdíl, ne? <laughs> Závislost. Hej, že ona tam má na Brunslovi eye tracker. Ujjjjjj. Ano, je, je, to pro někteří lidi takový koníče. Je mnoho jedinců, který konzumují alkohol kvůli tomu, aby si uvolnili. Jsou tak nesmělí, pak jsou upovídanější do určité hladiny. A pak to jakoby přeleze hranici, jsou vlez. A pak hodíš někomu tyčku za krk v tramvaji, víš? A začínají být nebezpečný. Hmm, známe takové jedince. Ale já ti poprosím tady svého šéfa podcastového studia, Lukáše Nováka. A, Dobrý, reklama dali? na fotbalové družstvo, etc., etc., Brunzla určitě přijde, protože je velký fanoušek fotbalu a tak dále, a tak A navíc na fotbale, fotbal to je láska, stejně jako rumíček a všechno. jo, Brunzla filozof, no. Toto bylo 26 minut, plus mi keci, takže dohromady 54 minut těžkého utrpení. Moc se mi nelíbí to, že čím hloupější člověk, tím víc dostává prostoru na sociálních sítích. Ale na druhé straně... Hele, já to řeknu takhle. Kdysi dávno se lidi schodili smát s rudičkám na freak show. Je, hele, on má tři nohy, je, hele, on nemá ruce. A tak dále, jo. Chápeme se. Dneska se chodíme smát takovým dle řekl bych ubožákům nebo nebožákům, prostě neobdařeným lidem, mentálně neobdařeným lidem. A největší sranda je, že i přesto všechno, že se tohle to děje, mi neustále přistávají komentáře, ty se směješ postiženýmu. Říkám, ale ty se mu směješ taky, kámo. Jenom u tebe to není vidět, protože se nenatáčíš na kameru. Je to prostě freak show. Je to freak show. Ale přijde mi to, že už jako hodně přitažená za vlasy. Jo. Když si vezmu všechny tyhle ty fríky postavičky českého internetu. Sugar Danny, Shopaholic Adel, Brunslík, Lucky Seven, Kaluba a teď to, jo, teď už to můžeš sčítat. Tady až Kubienka. A už to prostě může frčet a frčet. Tak sorry, ale je to prostě jako mentálně narušený kido style. Čím víc užvaný, čím víc blbý, tím víc vtipný, no tak okej. Okay jsem rád, že tam nepatřím. Vy puste komentář, zároveň s tím lajček, like, odběr, zvoneček, a když mi další videa, přijďte za náma live na stream na Twitch, že jo, chat, A čekněte mi kofi, za každou podporu budu mega vděčný. Mějte se krásně. Tohle bude chyt rehabilitaci. Ciao, ciao, ciao.